OK, takže čau lidi, já vás vítám u tohohle videa a dneska si jdeme zahrát opět Battle Cats. Asi si můžete všimnout mých tiketů na Cat Capsule klasický a mám jich 15, takže rovnou si je tak na začátku otevřeme, ale bohužel stále čekám na Epic Fest nebo na Uberfest, zatím tam jsou furt nějaký shity, takže OK, máme tady rovnou Efficiency. OK, Birdcat, ta je mega dobrá, tu už mám na 10, takže teď už máme +1, máme Health, což jsou životy naší bejsky, Wallet, to potřebujeme, yes, normální kočku, taky useranky se hodí samozřejmě, OK, Power na Cat Cannon, ten taky potřebujeme. Teď máme zase Wallet, teď máme Lizard Cat je mega dobrá taky, ale mám ji na malém levelu a máme opět Power, OK. Znovu Lizard Cat a OK, dáme ještě posledních 5 a pak vám ukážu, jak jsem progresnul ve hře. OK, zase base, cash, ten potřebujeme taky samozřejmě, Wallet, energie, to taky se hodí, že jo. OK, a opět Worker Cat. OK, já se takhle zamotám. A jo, dáme asi použít vše, takže let's go. Teď bychom měli být nabůstěný, jak kde byl. A plus jsem tady, já jsem otvíral 2 kapsule a máme tady Shaman Cat a Rocker Cat. Zjistil jsem, že Rocker Cat je mega dobrá, ta se nám bude mega hodit, takže jo, to je dobrý, plus už posílám Gamatota tady na expedice, před chvílí jsem ho poslal. A já vám ukážu takový hack, jak získat hodně těch kapslí. Takže když si tady dáte do Cat Claw Doja a tady si to otevřete, tak tady máte Cat Claw Championshipy. Já už jsem tady ten jeden dokončil a vlastně tady máte hrozně skvělý odměny. Třeba za první jsem dostal 50 000 expů, tady za druhý 3 leadershipy a tady právě 10 tiketů, což ještě předtím jsem měl žil nějaký. A tady máme rovnou další rank 2 a za to už dostaneme 100 000 expů, takže si to rovnou jdeme zkusit, jestli to dáme, anebo jestli dostaneme přes hubičku. OK, Cat Claw Championship. Já z začátku dám tady tanket, aby jsme to trochu brzdili a budeme asi chvíli čekat, no, protože nechci, aby jsme do toho žduchli nějak předčasně, takže prostě tady budeme šetřit. Let's go. OK. Oh shit, už je to tady rovnou, dobře, to jsem nečekal. Pojď Titána, potřebujeme Titána. Let's go with Titan. Yes, měli bychom to zničit totálně. OK, jo, tady můžete vidět to, tu Birdcat, už je to UFO Cat, protože ji mám už na 10, tak se změnil i název. Jdeme to tady zničit a potom si rovnou upgradeneme nějaký věci, pokud tohle vyhrajeme, což vypadá, že vyhrajeme. Protože jsme prostě jsme dobrý, no. OK. No laser. Easy. Tohle to padlo mega rychle. Yes, plus 100 000 expů, takže už máme 110 000 dokonce. Takže yes, jdeme tady do Battle Cats Rising. A jo, počkat, já se ještě podívám do equipu, co teď tak nějak zhruba používáme, takže máme tam Cat, Tank Cat, X-Cat, Gross Cat už ne, Cow Cat bych vyhodil, UFO Cat tu máme na 10, Fish Cat, já bych možná upgradenul toho Titána. Za mě ten Titán bude důležitý na upgradey, takže jdeme za ním. OK, ne, nám chybí 50 000. OK, tak dáme aspoň tady, co dáme? Dáme tohle a to je bohužel všechno. Ještě tady můžeme dát charge. Tak jo, já jsem trošičku, jenom malinko progresnul, minule jsme skončili tady u Španělska. A já jsem dal tady pár levelů a teď jdeme na United Kingdom. Let's go, man.
OK, United Kingdom to má jenom 8000, co bychom měli rozdrtit jako malýho psa. OK, posíláme sem rovnou X-Cat, aby to tady sekala, jak sushi. Krokodýlí sushi. Ty vole, jak by chutnalo krokodýlí sushi, to by mě docela zajímalo. Ten Rocker Cat je fakt mega dobrý, já jsem za něj mega rád, protože on má tak dobrý headbanging. Hodně by se mě měli učit jako zpěváci a takhle jako to. On má tak dobrý headbanging, že kámo, to nikdo nepochopí. Let's go. Čumte na rockera. Čum na ten headbanging, kámo. A ten se nezastaví. Ten je úplně špica. OK, pošleme sem rovnou Titána a zkusíme to zničit, no. Let's go. Já tam teď pošlu asi UFO Cat, neboli Bird Cat. Let's go. Ne, tady je sloník. Slonisko jedno hnusný, to vole. No. OK. Možná bychom to mohli dát, protože ten Titán teď je docela napavrovaný. Pojď, znič to. Pojď. Yes, let's go. OK, teď už bychom to měli totálně rozdrtit. Schválně za kolik dává ten Titán? No, zhruba za 700, podle mě bude určitě dávat. Takže to je mega nice. A už dostáváme i docela solidní expy, už to není tak jako na začátku, už to je špica. A já se blídnu tanket na Volcat, protože to taky potřebujeme. A ještě tohle. Yes. Get production speed, chceme ještě tohle. Nice. OK, jinak chci říct, že celý ten playthrough bude free to play. Jakože jediný cent do toho nedám, jo? Jenom abyste si jako nemysleli, že tady zahodím ty vole nesmyslnou částku za nějakou jako hru, jo? Celý to bude za free. Takže jo. Let's go, dáme sem Volcat. Ty vole, čumte na tu cihlu. Teď už to je Volcat, už to není Tanket, ale Volcat. Takže let's go. Tady bychom to chvíli měli udržet a našetříme si asi na co budeme šetřit na rockera a toho tam už dáme. A asi si budu šetřit teď peníze na všechno, co tady máme. Pojď ještě jeden level. Yes. OK. Jdeme čekat. No. Sem budu dávat jenom ty Volcats a občas třeba rockera, když bude padat hovno do větráku. Takže tak ne. Jo. OK. To má OK, vypadá to, že to tady teď úplně dobrý není, ale s tím si takhle nějak poradíme, no. Pojď, ten Titán ho musí ještě třeba 2krát hitnout, aby jsme měli pořádně co dělat. Co dělá tenhle ten? On knockbackuje červený, OK, to je dobrý, to se hodí. Knockbacky jsou vždycky dobrý. Yes, už máme zase druhýho Titána. Takže let's go. Tady trochu knockbackneme, bum. Yes. Úplně to drtíme, kámo, úplně drtíme. Teda co? Let's go. Teď už bychom to měli zničit úplně s klidem. Ještě sem dáme tady naš malý UFO.
má takový hrozně hezký útoky, ta UFO, ten vždycky vystřelí paprsek a je to ok, už to je skoro 30 000 se stáváme a máme tady novou kočku a rovnou tady máme nějaký mise, takže dalších 20 catfoodů, já za chvíli budu mít 1500 catfoodů a nevím, nebudu moc s tím nic dělat. Ok, máme Doomcat. Ok, proč ne asi. Dám. Já si asi počkám na toho Titána, že budeme moct to spawnout, teda vyupgradet. Takže jdeme na Canadu. Už to zabírá docela hodně energie, ale nic se by mě úplně zrovnovalo, takže díky tomu, že jsem dělal to Claw Dojo, tak mám ještě 11 leadershipů, takže já jsem úplně plný klídos. Yes. Ok, dáme sem jednu X-Cat a to jsem možná pokazil, protože ona to tady všechno zničí. Asi doufám, že ne. Ok, máme tady Snaila. No, se mi úplně nelíbí. Prosím, zabijte ho. Nechci, aby do toho hitnul hodně předčasně. Takže musíme si čekat. Ok, dáme ještě 3. level a pojď. Prosím, už zdechni. Kulatá kočo. Ok. Yes, dostal první knockback. Potřebujeme to tady jenom prostě jako držet, no. Yes. Já jsem začnu dávat wall cats a normální cats a budeme pořádně zase šetřit, no. A nebo víte co? Fuck off, půjdeme jolo. Dáme se rovnou Titána a dáme laser a pořádně to zaspamujeme. Pojď. Ok, Beran. Zjistil jsem, že ten Beran je mega easy na poražení, on vypadá sice hrozně jako drsně, ale vlastně je mega v pohodě. On se poráží úplně mega na chill. On má asi 4 knockbacky, myslím, nebo 3, ale jako nemá moc životů, takže to je v pohodě. Yes. Taková Masamela. Yes. Ok, to bychom měli zase zničit úplně na klídeček, protože jsme co? Moc dobrý. Ok. To by mělo být mega v chillu. Yes. We win. Ok, už máme fakt 30 000, to je mega dobrý. Ok, máme 11 000 XPček, 5 jobs a to všechno. A jdeme si upgradenout našeho Titána na Mythical Titan Cat. To je pěkný. A máme ještě nějaký ty, takže za to si upgradenu, jestli můžeme Rockra. Nemůžeme Rockra, ok, to je špatný. Tak aspoň upgradeneme, co používáme nejvíc. Asi nic, tak já dám tady research. Ok, a nebo víte co, ještě jednu dáme research, protože když dostaneme zase 30 000, tak vlastně se nám to hned vrátí, takže dáme ještě, nebo accounting taky potřebujeme a base help. Yes, ok. Jdeme na New York. Já mám pocit, že jsme kousíček od Moonu. Že jo? Já myslím, že je New York, pak jsou ještě nějaký třeba 10-15 levelů a měli bychom být na New Yorku. Teda ne na New Yorku, na Moonu. Ale já na Moon ještě samozřejmě nepůjdu, protože ty medaile, to jsou vlastně treasury a to nám vlastně dává jako různý vylepšení a různý odměny. Takže to potřebujeme nejdřív získat. Takže si počkám, až tady bude Treasure Festival a všechno to pěkně vyfarmím, ale zatím tady ani jednou nebyl, takže nevím, co se děje. Jo, a taky to, že nemáme žádný pořádný kočky, máme vlastně jenom ty základní, že jo? Což je pěkně na nic. Yes. Takže pojďme. Ok, tohle bychom zase měli zničit, já si teď zase budu šetřit na našeho Mythical Titan Cat.
To je úplně BD jsme, no. Yes, hitli jsme aspoň 2 enemáky. Počkej, tak teď možná uvidíte to, jak útočí to UFO. Jestli se vůbec dostane k ráně, zatím to nevypadá moc. Yes, dává takový něco jako search attack mi připadá, ale nemá search attack, ne. Má prostě jenom area attack, ok. On to vypadá, kdyby měl jako že search attack, ale nemá to, no. Hejčujte na toho titána. To je teprve tělo, tam ten byl ještě o dost slabší podle mě než tenhle, takže to bude zabijárna. Ok. Teď to bude úplně ničit. Pojď. Yes, kámo. On vzdechnul. Tak to není dobrý. To není dobrý, ale máme rovnou dalšího, takže vlastně jsme docela v pohodě. Yes. Ok, jdeme prostě zaspamovat tady pořádně, protože chci sakra vyhrát. Vypadá to, že už jsem přišel i titán a rovnou vypnul gorilu, takže pizza vážení. Ok. Pěkně to tady vypínají, jako všichni musím zatleskat. Takže let's go. Ok, dáme semka ještě Fishcat, která... Hej, všimli jste si, že vlastně všichni tady mají skoro single. Cat má single, Volcat má area, to jsem nevěděl. X-Cat má single, Rockry Cat má single, Pirate Cat má single, ta kráva má single, jenom tato i Cowcat má single a dál už se dostaneme. Tady máme 30 000. Ok. Bermuda. Ok. Tady by měl být, myslím, že první klokan. Tady bude klokan podle mě. Takže tady si zase chvíli počkáme, protože jo, nechci dostat na bančenu od klokana, takže timelapse. OK, máme tady rovnou klokana, protože jsme do toho hitli jednou. Ne. OK, možná jsme cooked. Pojď, Titan, aspoň titána. Potřebujeme titána a spamovat. Co nejvíc to jen jde. Pojď, prosím, neumírejte nikdo ideálně. Nechceme smrti, chceme, aby umřeli vůni. Yes, we win. OK. Ok, máme tady už docela solidní armádu, ještě sem přidáme nějakou meatwall a jo. Ok, už tady docela ničíme, ještě přidáme dalšího titána, ještě tohle, ale jsou cooked, už jsme to zničili jak páni, takže let's go. Ok, máme 32 000, co je moc pěkný. Já mám pocit, že ještě můžeme jeden upgrade dát na Rockra. Yes. Let's go. A dáme ještě upgrade na třeba na Fishcat třeba. Ten by se docela hodil. OK, dáme si asi už poslední fight dneska, protože už jsem docela opět unavený. Takže let's do this. Jamajka, tady bude, kdo tady bude? Bob Ross. OK, chudák Bob Ross, kámo, ho zničí kočky. To nevadí, podle mě mu by to ani nevadilo, Bob Ross, to je zabiják. OK, let's go. Já tady zase budu chvíli asi šetřit na toho titána, protože prostě chci. OK. Měu. OK.
Už to tady zase ničíme, což možná není dobře, protože nevím, co tady vypadne. On tady možná vypadne motýl. Jestli tady bude motýl, tak já jsem cooked. Já jsem dost solidně cooked. Já jsem uvařený. Takže budeme šetřit, no. Musíme dát titána rychle. Nebo já se fakt bojím, aby tady nebyl ten kebabák. Ale možná tady nebude. Nevím teď přesně. OK, asi ne, takže jdeme tam spawnout našeho titána a jdeme to tam pořádně pomilkovat. Ale zase, aby ten level byl takhle lehký, to se mi úplně nezdá. A to možná jo, že? Tohleto, tady někdo na mě kuje pikle určitě. Tohleto nebude úplně worth it, jakoby. A nebo možná bude, hej, my jsme to skoro už zničili. To bude asi mega v pohodě. OK. Hej, takhle easy level jsem zatím ještě neměl. Ale jo, asi dobrý, no. Ještě si tady dáme tohle. Máme plus 5 sniperů, ještě se tady podíváme na novou kočku. A to bude co? To bude Kung Fu Cat. OK. Takže jo, já vám děkuji, že jste koukali tohle video. Vidíme se každý pondělí, středa, pátek. A čau!